Taky moc je jste přišli všichni. Já můžu panu docentovi splatit dluh, protože mi nechal přespat ve svém bytě v Moskvě a taky mi pouštěl nějaké nahrávky, které už pořídil na Severním Kavkaze. A já jsem si vzpomněl na svou pravabičku, kterou zaznamenanou nemám. A tak vlastně já se také můžu jako dívat a splatit ten dluh třeba vůči dalším lidem, že je fajn, jakoby, když ta paměť se nějak uchová. A asi to hlavní povídání bude mít pan docent Skorvit, který učí na humanitní univerzitě v Moskvě a to překládal Komenského, Hrabala, Havla a český básníky. I současný. A jezdí pravidelně za krajinama, který pomalu umírají a nahrává je. A bez pomoci vás nejsme schopni, nebo pan se není jakoby schopný ty věci nějak předat veřejnosti. Tohle je způsob, jak by se ty nahrávky pak mohly dostat k lidem, takže jako se to dá tady na paměť národa. Myslím, že jsme vydali nějakého CDčka, kde by se vybrali ty nejdravnatější kousky a svátal se nějakým tématem, třeba nějakých zvyků jakoby, místník a taky, aby tam byl slyšet ten jazyk. Že my zvládáme to jenom s vaší pomocí, takže chci poděkovat, že jste ten rád reagovali a přišli. Jo, já vám skutečně moc děkuji, no, a bych vás jenom skutečně zastěžil na tu kameru, když jste mohl to tápat tam. Ne, já nemusím sedět tady, abych mohl o tom budu říkat. Zatím nechci to dostat. A nebo chceme tu prezentaci napřed. My se totiž dlouhodobě zabýváme, to je to, tak dostatce jedné přednášky, která tady byla vzhledná na filozofické fakulty, protože tady jsou ty generácky. A tak to můžeme dělat. A tady jsou vlastně ty obrázky, když už zavěřili, že si potřebovali. Tam okrálo to, co si oni se objevili sami. Tam nebylo to znovu objevení takové. A se tady taktéští krajiny se přihlásili. A tady je prostě subjevy, že nám se postavili. Jinak se o nich věděl. Že to je tady a ještě čeští vůdci, jako Grafové, Vinkusavy,
Ani tady už většina Češina nežije, nebo lidé, kteří mluvili tím českým nářečím, to dnes se zachovali vlastně jenom dvě vesnice a jedna je Kyrovka tady, to je nedaleko v podstatě. Byla taky na tudě katulčí součást toho města Novolevsis, tak jenom to je trošku dál, no ale vlastně takovým tím nekrálo, to už jsem se to dostal, že se pak vlastně taky součást takového velkého místa, když se na to všude se. Ale na to věci ještě taky žijí, aspoň dva, když jsme tam nastoupili, všechno je se pohledu, mnoho věl, protože na to věci. Poněkud víc, ale zase na to počítali jsme jako 20 z toho samozřejmě asi z 16 lidí. A většinou to se pomalu postupně odchází už. Jezdíme tam od roku 2009, ale už v té době 4 nebo 5. Další už takže to jsou důležitější z těch, kteří aktivně jako mluví tím návěčím, na které nahráváme, to jsou lidé ve věku, řekněme, 70 let a dále. A nejstarší, ty, co už zavřeli mezi tím, ty dvě nejstarší, mladší generaci už nenahráváme. Někteří z nich samozřejmě ještě tak 50 a 70 let ještě mluví, ale už to není taková čeština taková. Oni se to dodatečně někteří naučili třeba. Je tam v tom Novorusijsku spolek český spolek. Jak je v Novorusijsku spolek také, je to český městí. Dložila to manželka jednoho potomka, který přestěhoval se, který už ale který manžel ani tím častým nebyl, protože manželka nevím, co dělá, je to spolku v městě, ale není to takové původní. Ale v Kyrovce ano, a je tam je učitel z České republiky, většina, učí se tam větší, ale i dospělí, ale už je to nějaký proces mezi představě. Tam to se květí takové původní věci, se květí přirozené mezi tím nářečím, které tam bylo a z části už to je. A po výuku ve škole už to škole nenavazuje na české jazyka. Někteří z nich potom se dostanou sem na kurzy v Brožce, nebo jinak mají možnost, nebo na starší, mládež se využívá, ale už to je to. Takže my zafiltrujeme hlavně českého lidí a větší tam má větší. Většina v Kyrovce a jinak okolo Amaty byly dvě vesnice, jinak ty se slučily už ty asi 60 nebo 70 let. To je ta vrhá oblast, ale to se nesvědná. Tam je český mluvících poměrně míň a tam jsme byli. Nebyli tam často, dvakrát nebo třikrát, ale tam jsme nahrávali. Dá se říct, že to je na řeči, se rovně
a jiné, když oni sami navzájem o sobě říkají, že hrvá, co jsem se taky nedošlo, říkají, že hrvá, co se mluví jinak. Ale tam některé ty rozdíly jsou, ale to je velmi podle mě, ale spojí se taky zrovna zvenku. Je to hodně třeba některé děvčata z Varvaru chvíli se vdávala do chvíli. Proč mi si jedna to nebylo, protože ta kirovka byla mladší. Takže bylo jak se tam se věci stříjící a jak se bylo, takže takové příběhy tam jsou. Takže to by bylo slušně, protože to je přesně tak toho té komunity na severu. Čili v podstatě je ve vesnice málo mladší, tak to je 20 až 25, takže je to ve vesnici, ale je to už bylo. Nestačí do hranici. Druhá taková komunita, když jsme objevili, oni se taky věděli. Čili oni sami o sobě věděli samozřejmě, ale jinak přes těch prvenek jsem na to narazil ve 20. letech, kdy na brat český jsem to zmínil, pak dlouho žádná zmínka nebyla, ale už nedávno zase jenom zmínky jednomu většinu orientali, který psal Češi z Kerecká mosky a zmiňal se to, že vesnice na sebe, že se mu napsal do toho samé. Páři už, že to vesnice ví, že jsem tam nebyl, takže to popsané nebylo. A poprvé, když jsme tam začali, když jsme se začali navštěvovat, to bylo 2011, a tady potom naši šlechy do Vysežice vypravila skupinka, která by toho se splavila. Vy jste tam byl, ta studentka, kterou jste takový tak byli univerzity, která tam byla v vesnici úplně nezávislé. Dozvěděli jste se o tom? Jo, ode mě, ale jinak se... Aha, a potom se tam se tam vytáhli sami, jak si a kolik vás bylo tady? Takže tam jste nahrávali, takže máte nejímají ty svoje nahrávky. My jsme si to vyměnili samozřejmě, mám i ty dálky studentů, takže to se nadále. To jsou vlastně tři vesničky takové, z nich původně vize Česká byla jedna. A tady je Jirtiš. Tam někde je Homs. A to je 180 km od Polska. A to je město velkého. A oni tam ono se někdy píše, že to v okolí Omska, třeba jedno, já jsem v tom Omsku naposledy byl před 10 nebo před 20 lety, to je pro mě praní dost poměrně daleko a jezdí tam mikroautobus, malou autobus, který byl takový trvalý pro 4 hodin a autem, to už je pro mě zjistit. Když se jde přímo, tak tam však se projde vlastně. Takže to nebude takové spoje. Oni stále jsou tam vzdálení a nemají tam spoje na rozdíl tady kde. A ani nechtějí, já jsem je předvolil, že to mají na tebe. Takže já potom mohli podávat žádosti, no, já bych dělal, že já bych zvíjel tam, kde bych bylo Česko, oni se napřed tvořili, že jako ano, jako prostě jsou vědně, posledně jako nechci, že my se nechci, že žijeme, že žijeme, že
potřeba na to. Tady to bylo možná víc, ne? My jsme mluvili, jsem napočítal 16. On už to znamená, že tady bylo tak dvakrát, takže celkem, ale to ani se nekryje, protože naše částečně jsou jiné nevyšly. Takže, ale celkem je hlásí se v české národnosti podle sčítání lidů 86 lidí. No ale to neznamená, že by všechno mohli věci na řeči, protože později jsme tam přijeli poprvé, to jsme byli s autem sedmi ono mi říkají předseda, tam byl kolchoz, teď už byl takže já bych mu postavil, že to říkali předseda, a toto rozdělí. On říkal, že to je Češka, on to zmíná, to nic pustí, to je jméno, to bylo ale to tam, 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 a rozdělí to. A tam on říkali, že je třeba vidět, kde já prostě. Takže asi taky pádám těch lidí. Za to více mi je poměrně terminální tanice, aby je poměrně terminální příbližských není až tak vysoký poměrně, takže tam se najdou i kolem 60 těch počí. Narození v 50. letech, takže to se na ně poměrně a tady ti, toto byly dvě různé vody. A to se dá vodit jednak z nářeči a potom jsme se jich ptali, jestli pamatují co. Tady ti se pamatují dobře, protože to je kolonizace poměrně pozdní a ne přímo z Čech. Přišli a byla taková, a existuje to dnes, vesnice Čechohrad, které se jmenovali do těch 46 Čechohrad přímo, a je to na Ukrajině, na Litopolském, na Litopolském, to je za Pražské oblasti na Ukrajině, a potom ji přejmenovali, tady na Čechohrad přejmenovali, to se jmená Novoravský pav, to je skutečeno, a oni si pamatují dobře, že buď to není přímo Čechohrad, anebo nejčastěji to už znamení, že prostě někteří, co narodili před válkou, ještě většinou, znamení, že to, co bylo před válkou, se to bylo pamatují, protože to narození, to narození, tak to musí říkají už jejich přechodné pravosti, které říkají Novogradka, tak jak se jmenuje v městě Kosmice, tak původně Česká, která byla vznikla Novogradka. Novogradka, Ostrovská a Ostrovská a Rytinka. Rytinka je největší a poměrně nejbohatší a tam těch lidí žije víc, ale to nikdy ani nebyla, takže Česká. Když to Novogradka byla založena roku 1912, to je Česká vesnice, a tam ty všichni běhli původně pohromadě a pospěli, ale někteří tam žijí, do dnes ty vodé se dostali na ta červená ulice, asi tam je to taky na měšnice. Teď tam bylo úplně fascinující a poslední. My jsme tam přišli a oni to využili jako záminku k tomu, aby jsme sešli, oni se tak malé věci se byli dostali běžně a oni se sešli a začali si povídat mezi sebou. My jsme to měli takové, a přesedli jsme v půlce, my se tím všimli, my se povídali mezi sebou. My jsme nářečeni, byli v tom kolem,
časy lidí. Přicházeli, odcházeli, vzpomínají se na staré časy a tak. A oni věděli o sobě, že to přišli z Ukrajiny. A ty předchodé z Čechohradu, to byla vysvětce, na Ukrajině Čechohrad založená v 1869. A ti tam přišli z Krymu. A jinak Menštyn se stěhovali Češi z jiného, ze zvěstého východu v Čech. A v 60. letech 19. století a někteří tam zůstali, potom se tam dnes s krymskými mongolskými se třeli krymskými Češkami, z těch jedna byla Tam v té starší práci jsou vyjmenovány lidi, či na okresní věci. Kdežto tady se přicházeli rolníci z Jižníče. A většinou v těch rodinných vzpomínkách nejčastěji zaznívá na české lidi. Pane Bohu. To neznamená, že jenom odtud někteří zřejmě byli z jiných míst, například Tatíne, Kamínští, Tatíne, Spolku a Krajanského, se narodil v Žindě. Díky našemu výzkumu se podařilo nakonec vypátrat, kde a jama Žďár nad Sazavou a je to na Vysočině, co byli den, a bylo to Čečtěpa. A nám tam našli tři různé na těch pance, díky na tomu našemu výzkumu. Ale tatínek byl v jihočeském nářečí. Nic v nářečí nasvědčilo tam, že to takže to byly dvě různé vlny. A oni se samozřejmě a domluví, že pokud se rozpadili, si on zasvětil, že se poslední rekonstrukce samozřejmě s těmi protesty musí to zase pravit. Ale zase jsou vzpomínky tady na Sibiři, že někteří lidi se stěhovali na Kavkaz, že tam měli všichni znali, kde, už se na to zapomnělo, takže oni potom to přemyslovali někde po toho ještě carského Ruska samozřejmě, ale i sovětského Ruska. Snad také, ale těžko se to dělá. Ale ten původ, ten Ruska. Takže to těch lidí bylo zvětšené v těch charakteristických mágičních musíme zvědět těch, co s tím já. Já jsem o tom psal články, já pustám práci do lidskou samozřejmě, ale to bude popis těch mágičních mágičních. Tady je toho materiál, co jsme nabrali, tak jsem teď počítal, kterou článku tady. My jsme nahrávali to vyskám podle, že to byl večeře, večeře a něco
přečítat Žitka a Žitka kolmí, které drží umíra. Vidíme pohora, tady jsou hezké hory, vidíte si nesvědčí a něco, kdyby se tam přece jenom nějaký tedy zachytí. I tohle, jako pro moje účely, je pohodlitelné, ale samozřejmě pro takovou veřejnost, která by se zajímala o Kosovo, že Čechu, jako hodně na to, že se jistě, ale mě nakonec došlo, že to takhle bude ležet přes všechny nahrávky naše, které já třeba použil část pro své účely a doví se o tom, lidi se o tom lepší, dělají v tom dobré a tím to točí. To by bylo škoda, protože tam se v té souvisle všechno vrátka. V tom zachycení v podstatě vidím na celého století, ale i u té školice, bohužel. Tady jsem si zkoušel, tak jsem si dodatečně věk uvědomil. My jsme se lidé na hlavě začínali, možná to byla chyba. Jsem se dozvěděl, že možná jsme měli přijít a říct, že je to a začínáme na hlavě. Jak se jmenujete, když jste se narodil, co si pamatujete, a vyprávěte postupně. A to by ty lidi ostrašilo. My jsme tak s ním podměnili. My jsme tak s ním dohodili. My jsme se snažili navázat prostě takový kontakt bezprostřední a takovém kontaktu, co by jsme vyprávěli, neměli jistě. Jenom máme jednu takovou nejlepší takovou nahrávku, kde si opravdu se vzpomínala od počátku a potom skoro nebyla plynule. A jinak když se spolu vystihovat takové fragmenty různé dlouhé. A které by se dali přepsat. A mohli bychom to vymístit, aby na tento věknout moje prezentaci. Tady jsou prostě fotografie, to je ze severního Kavkazu. A to jsou manželé Veličkovy z něčeho jiného, který je už nežil. A tam zároveň taky vyštává, který to je krásně, a jenom Kovalová je manžel do Ukrajiny, co je jenom Polová. A taky mu vypadají, že to je porážka. A Brdací, kterého má. Takhle můžeme ještě dále. Která vám si moc stěžovala, když vás přijela. My jsme přišli jen tak, ona nás nevěděla, měla všem. Ona říká, že nás si tak špatně cítila. No tak to nemusíme, tak to je dobrý. Povídala 4 hodiny, bez trestu. Tady je pan Schiller, který nás vyšloval, že nebo aliancista, který vyšloval, že jeho příjmení se nemá psát Schiller. Ale Schiller je Němec a
Takže má být Shirel. Oni mu říkají Kanta Shirel. Já pijeme. Jestli je to Shirel. Takže to jsem velmi kvůli sladší. No, teď některé máte tady, že to je tady ty vojce. První bod, to je ten, co jsme ho viděli teďka před chvíli, voják tady je, nebo to tady je, to je trošku lepora, jsme ho vyfotili, no a tady je tam nahrávky od něho, které jsou, které vypadá, nevím, ještě nebo to se nás to nevyzatí. Můžeš jít dali tam, vodní tam. I... Хазайн, první секретар горкома, доволовал рыбацким судам, стопнув к причалу, а там сегодня был, и продавал людям рыбу. Петру Гуведу, там, то было в тот час еще были пенизы велки, Петру Гуведу. Вот он, на ВМШ, два ведра ты, хамси, у нас кешка, и он там несет дом. Посолим, там, упечем, и, ну, разные взяли женские победы. Ну, а помню, что я там вот там, да, вот я расизму, видите, когда это... No, sekretář je to čeština, ale máme Komen, to je městský výbor stranický, takže A to jsou tam ty věkné, ale od něj mám hodně nahrávek různých, ale potom, když už ten pán tady zastoupen je, tak to tam zatím bych to dál vydane, ale jsou lidi prostě, kteří tady nejsou nahrávané, tím je jako nahrávané jedno, tak by bylo možná s tím, že prostě ne jsem, ale v rámci jiného projektu postupně nějak zjistili jednotlivé pamětníky pod kruzu, tam si přesvědčili, že se blíže. Jedno z takových významů, to je Vypalskému na Brávě, a takový přepis. Vzhledem k tomu, že je to malo zvedené, no, já říkám strašně moc. Když jsem to včera třeba střílal, no, tak se ukazuje, že se z toho dají vystřílat a v některých případech jenom nemožné. Přivinutové fragmenty, ale těch fragmentů je to hodně. V některých případech, včera jsem to střílal, tak jsem se snažil, že to bylo větší. Nestříhnaš jenom jmenom tě, ale přepsat to, i to, kde se to přepsalo, tak to je vyskal. Takže to se postupně za celou vědomovat, že to bude, že proto samozřejmě může používat pro vědeckou výšnávě, ale to je vědomovat, že to bude, že to bude, že to bude, že to bude. Náka vůbec o tom, jak se žilo. To je zajímavé, to je jenom povídání. To vše možné, tedy některé, v této případě to jsou vzpomínky na válu, které mají takové více méně dějné události, ale
Если человек нам не уходит, Oni se přijížděli na kůra, na koní, všech jeli. No a potom už ty sem vzali rodinu, a no, tady si načeli stavět, tenkrát, jak toto bylo za vlast v tom roku. Oni nařezávali, který tady chtěl se posilit, pak všem nařezávali takový kousky země. Od Igor, Ines, to všechno jako to šlo až sem míšal, to všem do lidi. A nařezávali lidi, měli i les svůj, i měli tady pole, tady sely, tam pšenice a všechno takové si seli, měli potom krávy a měli ducha kresky, takové přezdo. No, žili si i, protože měli všechno si. Oni si to vydělávali a měli. Stavěli si domy, no a stavěli si moc dlouho. A proč na to měli, neměli peníze, a nebo třeba svést, nebo něco, nevím. No, tam je hora, kde lámou kamen. A takový velký, tvrdý kamen, bo ten kamen ho tam lámali lidi a vozili si to se, no městí, co kupovali, to já taky nemůžu říct. Aha. No i stavili si tady, stavili kameny a pak dělali takové vepšáky z hlíny. Smyčku to je z hlíny udělaný, ze slámu to míchali a z ulice je kamen tam. Tak oni už ty domy stojí, kolik já nevím, náš tenhle dům, no tenhle ne, my jsme žili tu, kde je ta střecha veliká. To je ono, takže v 20 dním roku tady nařízli zem i 27. roku si stavěl. A tu je naproti 17. No, 17. je. A dál taky tam kamenu a lunu. No, kdo jak mohl. I v 18. i 17. i 20. 27. stavěli si, ale všechny byly stejné. Všechny byly starší. Je to už starší, že to všechno nevyšší. Je to už starší, že to všechno nevyšší. To tady bylo přítomné. U mě byl taky starý dom. Taky starý dům. Starý dům. A ty to znamená. A ten můžu být starý dům. To je starý dům. A ty nekoliv starý dům. Takhle to vypadalo a to je vůbec nejlepší taková souvislost. A ostatní jsem nastříhal to teď na dané. To jsem prostě připravil už, jako je to v okazích pro Alence.
Strasznie modlić, tak? Jest to tylko pustyt. Ja to tego upozorniłem przede mną znacznie, ale to i pana, że posypnący to przepsem, a człowiek sypnący to receptem, dietą. Ja bym to potrzebował mieć zapisane. Były możliwości wypełnić przez bez przekrusowanie, bez. Tak jak to rzekałem, w tych nagrodach, które tutaj są, albo w tych przepisach, no widzicie, jak człowiek to powiedział, to on też tam nazywał sekretarz, to nazywał sekretarz, a nie harkoma, on tutaj tam zapisował, jeszcze raz liczę, tak państwo, ja o sekretarze, to mi to może nie rozumiałem, a ponieważ to też nie. No tak, ja bym w tyle przykładach podobała kudu kłodu po ludzie, a już tak wygrałam to z tego zawodu, to z tego nie to się jedna. Ona to nie tam pracował sam, ponieważ liczek, ale myśmy. I my mamy pewność, że tam na górę nieco zrozumieć, a my nie wiedzieliśmy, ludzie niechaj troszkę w stronie. Oni są dwojazyczni, to nasze, czyli jej. Oni się to nigdy nie mówią, bo to jest jak możliwość. Na jedną leśną mówię troszkę, potem z parku do Cieszyna, mówię, to niechaj troszkę. A myśmy na czego się wadzili. Takže to musíme, ale to nebude jenom a záležitost nebude, co nesouvisí jenom s tím, že je tam ta ruština, ale jsou tam i námyšlí. Na námyšlí je prostě, takže to je také, aby měli by je zachovali na možnosti věry. Tak proč on říkám, je to v práci dost náročná a tahle nahrávka je vám deset minut. Jo, tak je z toho, ale to jsem krátil. Tam jsem vypouštěl některé věci, tak je z toho, tak to by bylo jedno, to by bylo na tři rovnosti. Jo, to už jsem, no, to znamená tady jenom dva, ale na začátku tam byla moje otázka, ale ten explorátor, to co říká explorátor, to můžeme vypustit, anebo to tam nějaký znamená otázku, tak to ne. Ale toho byla ještě jedna věc. Taková místní Češka, ona se jmenuje Svěpon Jinagradová. Ona je ale Češka, Jinagradová je jméno, tím jméně, které má, se vzala do Sarusa. A Svěpona to byla pojmenovaná, ona je jinak rozená Jasanová, nebo Jasanů, oni říkají samozřejmě nám to. Oni neznají, omezeně používají to ová, jako, a říkají, že já jsem kabrdů, ale to muži i ženy. Celá rodina taky kabrdů, co tam žil a ona byla Jasanů, čili ona je nějak příbuzná, ta Božena Růžičková, ona je Růžička, jeho manžela, ona je rozená Jasanová. Takže to byla nějaká její příbuzná, která na dobré stará je, ale přibližně tak jako já. A to je jiná generace, ona mluví česky. Ale to je zase taková, už to není ani nářečí, ani dobrá čeština, to není. To už. I to by stálo za zachycení, ale to už nejde. Takže to, co tam mluvila, ona nikdy jenom rušila, ona začíná jak profesionálně, začíná přelídat sama, takže to je vystřívné. A tady mluvila víceméně
zasłanieni. Możemy użyć koła, które tak strasznie dobre wysłuchane z tej pozycji. Jeszcze to pani tak wiele tak nie chce. Tam była potem jej siostra, to jest moja grała jest właśnie. Tam śledziły jej siostra, żeśmy się coś wyczyli z siostrą, a tak to nie chcę powiedzieć, że to nie może być na że to znam, że tam działa. A tak gdy jste mocno mluvila, no, nebudu se strát. Teď ona mě nepustila. A teď zašla její sestra a povídala, že žila. A ta sestra tady zatím nemá v tom, co jsem připravil. Já bych začal právě víceméně na ta paní Růžičková, to bychom tam mohli dát třeba takže ne, protože to si nemůžeme realizovat. Ta Božena Rodičková je zajímavá osobnost, která by si zasloužila, že velmi družičko je tam, ty nahrávky jeho stolu. Ale ta Božena třeba, ten, to by byl začátek, a potom jsem připravil ještě další její velice zajímavé vzpomínky na válku, jak je za války vyhnali a jak byli v Čechově, jak tam mluvili prostě v Čechy v Čechově, a tam byl jeden jenom děleček. A byli tam a potom se vraceli a to jsou takové velice zajímavé. To by mohlo navázat na to, a ještě se potom podívám toho zajímavého, jak tady a tím pádem bychom měli čtyři různě ukázat, které představují tu paní Růžičku. Ona by byla pěkná. Ona se jako nebojí. Hodně se to nevadí. Paní z České televize. Takže já vlastně jsem tam přijel a nahrál a natáčel a ano, a zelou mi dál, takže ne, takže říci, takže to vám jako zaslouží. Takže to je tak dostupně měli, takže zůzení, takže tady dostaneme. V popis té nahrávky má stopáž. Můžu mít nějaké
z dolů ničeho vyděláváme kompletně všechny nahrávky, všechny tyto máme. To má se základní přední komisí a právě jsem tenhle to co to je právě to, když jsem to všechny nahrávky, když to je. Stejný systém jako na Windows, že prostě je tam složka, do které my nahrajeme ty nahrávky a vedle bude dokument, do kterého by se to přepisoval a budou toho systému. Je to online a to, co vy tam píšete, tak může pan docent ještě nějak komentovat, když by třeba tam byla nějaká korekce jakoby toho způsobu zápisu, tak on se tam může zapomnout rovnou. Ale aby to vidíte online, jo, že je tam i možnost si otevřít nějaký instant messengera a můžete stejně jako na Skypeu spolu víc hovor. Vlastně každý by potom měl složku s jedním tím pamětníkem, pravděpodobně. My tam postupně budeme přihazovat další záznamy. A pak buď já nebo pan docent prostě jakoby to s váma budeme nějak probírat, dáme vám vědět, když tam přibydou třeba další nahrávky, kdy vám to ten zastřihne. A vy prostě budete dělat nějak ten zápis, aby to měli sledovat. Já myslím, že to může, že zrovna když třeba na ten dokument, je to stejně jako ve Wordu. To je potřeba zaujít. Není právě, že to nevyžaduje z vaší strany nic. Vy dostanete jako link na tu složku, kde budou ty nahrávky, a link na taky tam bude ten dokument, kde se tím zapisovat dokument, který na ten protokol a tam se bude vyhrávat to dílo. Tak ono je to třeba pro mě, je to dost jako technicky nemůžete, ale samozřejmě každý může rád, kdybych to dělal třeba, tak já bych to přepisoval, myslím, jak jsem zvyklý, prostě počítač, ale výsledek by třeba byl
Je možno, jakoby, to dělat i tímhle způsobem, jakoby výhoda toho, kdyby se to dělali přímo na tom webu pro výjimče, tak je jakoby tam možná zpětný vazby. Jo, že kdybyste viděl, že nebo třeba si doladili jakoby na způsob. Musel sedět po každé urálu počítače, tak pracuje každý. Bude pracovat, takže si včasně rychlejí. No tak ale... A je to jako podstatě na vás spustí dělat, ale proto nás to umožní mít se nějaký systém a mít to na jednom místě. Tak já vám zbrojím ty složky a rozešlám. Takže bych měl na starosti jednoho člověka. No já teď začnu dělat, že to nás je. Teď pět, já myslím, že ještě jakoby tři, čtyři jakoby další. No pět jsem připravil a tady paní Radkina má ještě, byste chtěla možná něco řešit na hrát, ne? Jo, mě teda připravil. Už to máte? No, jenom to se nám posílala. Jo, prostě mě posílala. Ale to se to měla přepsat jako fonetický, ten přepis. Tady jde o něco trošku jiného, třeba vyberme. Tam to je jako o něm moc toho nevíme, já nevím, jestli to jsme chtěli, ne? Tak to nevíme, my potom budeme vědět, jestli nebudeme. Když se narodil, on tam říká, kolik mu je. No jo, ale ty takové ty podobnosti, jak ty tady, já ho tam mluvím o všem možném a o všem. Já bych tam byl zkuslejší, jaká tady jste si tak kdybyste vzala tu stázu a vrátali tam, co od ní odmáte, prostě připravili na ten protokol a tam oni toho víme daleko víc a to je zajímavé. Jo, to je zajímavé. Mluví o svém životě víc a to tak. A to bych chtěl já myslím, že ještě budeme to mít si a další kolegové v dovolnici, který nestíli přijít sem. A takže bychom měli mít takový nějaký třeba sům a mít mít na začátek. No, to bych pak počítám, jaký vy nemáte možnost jako být slíbek. Já předpokládám, že to bude v rámci nějakých děl, že vlastně jako těch hodin záznamů je co jsou desítky, jako je, že to bude trvat pravděpodobně měsíce a uvidíme, jak je tam to vtipu. No, ale jaký by má časem takový možnost? Já bych to viděl zatím tak, aby se to každý vzal z výzvy přítomných aspoň. Jedna otázka. Ty chtěl i pro začátku to zkusit. Jak to podle toho, jak to půjde? A pak každý tam někdo řekne, jo, jde mi to docela dobře, já na to budu mít čas dělat i nadále, že tam posílal další. A nebo ne, já už jsem jako čerpán a nějak by to nejde. Když se jim odhledá. To bude vlastně nič. Tak... No, tam jsou hory s někým i na konci, nebo z Čech. To jsem se snažil odstranit a upravit, protože to bylo v původní verzi. V původní verzi to byl velmi fonetický přepis, který nezná upsy. A tady jsem se to snažil vrátit, ale možná, že jim nejde svoje dne.
Takže hory, hory, hory by měly být. Takže taky nemyslím, že nějaké třeba problematiku, ale pokud tam to bude i opravdu. Mně jde hlavně o to, tady. Něco si, jak naše rodiče, oni neznají životné tvary, takže naši rodiče, kdyby z toho dělali, tak to by nevěděl, jako to by někdo zapracovalo ty vody. Oni neznají životnost, je tam životnost, tam nevím já. Někdy říkají Češi, ale taky Čechy už, jako v první pár hodinu čísla. Naše rodiče vyprávěli trošku něco si pomáhali, oni říkají víceméně důsledně něco. Tak, a pomáhali. A nikdo zase pomáhali. Tak je, tam je jedna paní, která tady byla provdaná v Brně, žila pět let. Tam mluví trošku jinak a ta třeba neříká pomáhali. To říká pomáhali. Tím a, ale poslední říkají poma, když je to internetu, tak většinou poma tuva, tuva. Ty bych chtěl mít zepice, ne, víceméně přesně. Přesně, ale samozřejmě tu hory, nechám bych to se to nevěřil. To se bude muset na to stranu. Ale vlastně já nevím, jak to se potom to bude tak všichni pomáhat, to se pomáhat určitě. To je pro vás bude na výsku pomáhat. To pomáhat to je velice krásný nářecký. On je i v Čechách. Já jsem náhodou tady. Já jsem tam moc těžké, teď jsem to. To byl český národní nářecký. Mě to zvedali poslední šestý díl, asi takhle silné, jak jste ještě dodatky, jenom jenom technický aparát, a tam jsou ty, na konci jsou dvě CDčka, a na mimochodem, ještě úplně zvlášť, tady to zatím děláme v rámci paměti národa, ale až se to všechno zprovozňuje, tak jsem tady pomohli vydávat vyjatý CVčko nebo dvě. Třeba to vypadá poměrně skromně. Ale to je, to bylo prostě dvě CVčka na konci toho stejného svazku. Je to v rámci něčeho většího. Větší práce, ale třeba předtím bych existovali samostatně vydané CDčka. Jak se mluví v Čechách? A potom, jak se mluvilo v česky v cizině? To bylo velice úhledně připravené takové vydání, je tam nějaká taková brožurka vložená, je to česká, takový. Takže to se tady prodávalo a hodnou se, když se to bylo sedět. Jako lidi má internetu, že se to tady změnilo, že se to kupovalo a že to lidi poslouchali. Nejenom, tady to je pro vědecké, ale samotné nahrávky jsou jako nahrávky. A pánské na řeči. A v tom svazku jsou ty přepisy, ty jsou fonetické. Ale pro zase pro všechny. Nebylo by třeba pro paměť národa jako únosný vlastně mít tam dvě verze toho textu, ten teda, jak ho přepíšeme my, plus teda nějakou českou počeštěvou úpravu, která by byla pro toho čtenáře, který se tím zabíjí. Určitě se to dá tam využít, ale zkuste do těch nevědostí kontrolovat, protože ten systém, ta reportáze, která se tam prostě podívá, ale který by to měl nějaká, No, tak aby se tam třeba aspoň nahrál vlastně to přepsaný, kdyby to někoho zajímalo, aby to byl v dispozici. Jedna paní z Uselu pro jazyk česky, oni tam připravují v rámci českého mezinárodního kursu, připravují taky
mají mluvenou část jako toho korpusu a připravují něco.